právě se nacházíme v klubu Fénix, kde již za malou chvíli vypukne již tradiční vánoční party pro výměnné studenty pořádaná Buddy systémem. Z jakých zemí nejčastěji studenti pochází? Naši studenti nejčastěji pochází z Řecka, Portugalska, Španělska, Francie a Slovenska. Máte přehled, kolik takových studentů zhruba je? Asi nad 200 studentů. It's nice, people are kind here and it's really funny to be here and study and have fun with the international friends. I like really like Czech Republic, maybe also love Czech Republic. It's very nice country and city. Awesome, it's awesome. I love it here. It's handsome. We like Czech Republic. We love it. Cílem Christmas and Goodbye Party bylo rozloučit se se studenty Erasmu a končícím zimním semestrem.